Já vás vítám a pojďme rovnou pokračovat na odkrývání novinek, nebo řekněme preview novinek, které se objevily v právě ohlášené 74DR19. Já jsem Pavel Soch z www.c4d.cz a budu vám průvodcem i v tomto dílu. Samozřejmě, Uh, dneska se budeme vědovat maličko něčemu jinému než minule, minule se probere pro render, ale možná jste si mohli všimnout, že ten editor byl poměrně blízký tomu, co se nám objevilo v tom renderu samotném. Ono to souvisí s tím, že OpenGL bylo opět vylepšené. Ono už bylo vylepšené v minulé verzi, i v předminulé a pořád se to trošku zlepšuje a dneska už je to docela pěkné. No, řekněme, že máme nějakou scénu, kterou jsme se odevřeli, udělali jsme ji dříve, bez těch vylepšení, která už jsou, říkám, v této verzi i té předminulé a minulé a řekněme, že to vypadá takhle. Prostě to je klasické zobrazení pomocí do skínování. nic moc, je tady nějaké výchozí světlo. Pokud bychom tady dali nějaké jiné světlo, které bychom třeba směli tmavší, no vidíte, že nám to úplně zmizí, no to je v celku k ničemu. Chtělo by to reflexe. Ty byly uvedené už v minulé verzi, oni to samozřejmě nejsou klasické reflexe, jsou to vlastně jenom fakey, že to vlastně bude oblohu, ale dneska i tenhle ten prvek byl trošičku, jak se povýšen dál a navíc to obsahuje další věci, které jsou velmi zajímavé. Pojďme si to projít. Tedy zapneme si v prvé řadě pokračuje OpenGL a bum, už je ten výsledek výrazně, výrazně lepší. Navíc si všimněte jedno efektu, který tady je, Oné je tady hloubka. No ano, protože to je právě ta novinka, která se nám dneska týká, což je tady hloubka ostrosti. To je skvělá záležitost. Ale možná, když se na zamyslíte, si řeknete, ono to vlastně furt není správně, protože tady ta stopa od toho světla. A máte pravdu, my tam teďka máme pouze hedrý oblohu, nic jiného, ono to, když bychom si to spočítali, tak by to vypadalo asi nějak takto. A tady samozřejmě ta stopa není, takže on by bylo potřeba to světlo vypnout. Ono asi úplně nejjednodušší, neříkám, že to je asi jako nejkomplexnější přístup, ale úplně nejjednodušší je to, co jsem ukázal před chvilinkou. Tedy dát tam světlo a stáhnout ho na černou. Ono se tím pádem vypne, protože vlastně vypne to výchozí světlo i pro ten editor. Ono to výchozí světlo není v rendereru, ono je pouze v editoru. Já v rendereru mimochodem uh, mám vypnuté, ale v tom editoru se objevilo a ovlivnilo vám ten náhled. A to bylo ten důvod, proč to bylo tak rozdílné. Všimněte si, teď když si dáme interaktivní náhled, kousek, no to je perfektní záležitost, ono to funguje docela dobře. Vidíte, že to je hodně, hodně blízké tomu, co vidíme v editoru a to je skvělé. A právě, že novinkou dneska je, že můžeme mít dokonce nastavené, nastavené možnosti hloubky, což je skvělá záležitost. Tedy představme si, že tam máme takovouhle scénu, chceme udělat nějakou holku, já jsem si tady použil nějaké jako jednoduché osy a podívejte, krásně si tady můžu měnit, zavostřovat si kam potřebu a ono mi to krásně ukazuje přímo v editoru, jakže to ve výsledku bude vypadat, to je naprostá paráda. A jak říkám, pokud se to srovnáme s nějakou částí, kterou si vrendrujem, ono to bude fungovat skvěle. Vidíte, že to je opravdu velmi, velmi blízké tomu, co, jsme vlasti, nebo co máme v tom editoru a funguje to perfektním způsobem. Tak skvěle. Dobře, pojďme si říct, že bychom třeba chtěli tu texturu otočit té oblohy, samozřejmě, že to bude fungovat a bude se to promítat správně. Perfektní záležitost. No, ono to ovšem jde ještě malinka to dál, protože ty možnosti, co teďka máme, jsou širší než, neždy, neždy dříve. Řekněme, že bychom si to chtěli nastavit. Dáme Shift a V a podíváme se do nastavení toho daného okna. Tady máme hloubku ostrosti, se kterou si můžeme hrát. Tady můžeme si upravovat, jak moc vlastně ta hloubka má fungovat. Skvělá záležitost. A samozřejmě jsou tady i ty další věci, které už byly uvedené dříve, jako například tady ten rychlý náhled, ambient occlusion, to znamená i tady s tím si samozřejmě můžeme hrát. No, a já jsem říkal, že občas nepotřebujeme ani renderovat, tohle to je opravdu pravda. Řekněme ovšem, že bychom chtěli tohleto vyrenderovat, používat to třeba já ne, animace log a takovéhle věci. Opravdu nemusíme renderovat. Pokud bychom si dali filtr zobrazení a vyplnili některé věci, které nepotřebujeme, typu já nevím, tohle případ případě třeba osy. Vidíte, že tady o ten kroužek, který bych tady určitě nechtěl, takže já si třeba osy si vypnu, aby nebyly vidět. Vypneme si třeba viditelnost deformátoru, aby tam nebyly ty mřížky, horizont, globální osy, aby tady nebyla ta zelená čára. Takovéhle věci necháme to tak, jak to je, vlastně, abychom vlastně viděli jenom tu naši scénu. Podíváme se do nastavení renderingu a tady změníme, dáme si hardware OpenGL a nastavíme si. Zase použijeme samozřejmě to pokroče OpenGL. Můžeme tady dát co největší možnosti, co nám to tady umožňuje. Samozřejmě můžeme když tak dát nějaký vyšší super sampling, abychom viděli, jak to bude vypadat. A normálně dáme renderovat do prohlížeče. Ono to zabere nějakých čas, řekněme, jednu, dvě, tři vteřiny. Bum. Skvěle. Ale máme tady výsledek, který je dost pěkný a dá se normálně použít uh, pro nějaké animace a tak dále, nebo klidně opravdu, že to budou nějaký texty, úplně bez problémů. Prostě nemusíme vlastně ani renderovat, je to rychlé, je to instantní. Takže to je další znamená 4 R19, je to zásadně vylepšený viewport, právě že s hloubkou, která je prostě krásná, to je prostě parádní věc. To se mi strašně líbí, ta hloubka, jak to hezky funguje, ale a jak si krásně může dělat ty náhledy toho, kamže to vlastně ostříme a ten, ten, ten feedback je opravdu perfektně velmi rychlý. Děkuji za pozornost, já se budu těšit a zase se potkáme u dalšího videa. Pokud máte dotaz, dejte se, pište.